A já jsem Aki a dneska tady máme zase pokračování z Desimíku, kdy vlastně máme tady víly, nebo respektive dneska si jdem udělat už vílu, jo. Přísahám, dneska už si do ní jdeme pustit. Co jsem tady změnila, tak je toho celkem dost, vydělávala jsem extrémně hodně peněz, hrála jsem to nějakou dobu, takže vlastně už i v kariéře jsme na druhý úrovni, není to moc, ale nechtěla jsem nějak to, a máme přítele, respektive to je ten jediný týpek, který k nám přišel na návštěvu, tak jsem se s ním víc seznámila a tak a zatím si velice rozumějí. Dobře, si vážně musí teďka začít noc, kdy já vám chci tady všechno ukázat? To je pěkně napřed. No nevadí. Koukneme se. Já se jdu vyspat a vlastně koukneme se na to ráno, protože jako ve tmě vám asi nic tady ukazovat nebudu. Mám toho tady jako dost změněnýho, změnila jsem vlastně celý baráček, respektive jako nechala jsem ho velikostně, jenom jsem změnila trošku dispozičně, to asi vidíte už sami. Zároveň jsem nahodila fasádu, spodek, mám tady takový temnější prostě jako věci, ale na to se koukneme, až bude ráno. Nebo ještě takhle. Dneska, když to hraju, jo, dneska je co? Úterý, myslím, že je úterý. Budu to vydávat ve čtvrtek, tak už je tam poslední týden smrťákový odměn. Já mám teda zatím všechny splněný, jsem za to ráda. Těším se, že za 5 hodin mi začne poslední týden, takže to možná i dneska ještě dohraju pak. Ale je to tam celkem dost. To je asi jako jenom takový to, pokud to nějak registrujete, tak abyste na to nezapomněli. Pomalu nám začíná den, je skoro 6 hodin ráno, tak první, co se takhle podíváme, tak celý pozemek jsem dala do černé barvy, takže úplně černý, ale jako upřímně mě se to líbí, jako i ta tapeta nebo ta fasáda se mi líbí. Okna jsem dala všude veliký, s tímhletím modrým mi to přišlo celkem zajímavý, že to je takový neobvyklý, jako nevidíte přímo jako do toho baráku, takže jako se mi to asi líbí, ale líbí se mi extrémně prostě takhle ty doplňky s tou trávou, s listama, zároveň jsem dala ženám, jak kdybychom měli porostlou střechu mechem a takovou jako dekorace prostě. Takový zajímavý stvoření jsem si tam dala. To bylo asi tady. No a tady vlastně vevnitř, tak všechno je to teda do černého udělaný. Podlahu jsem teda dala každou jinou, ať se trošku v tom orientujem. Tady už máme takový menší koutek, kvůli práci jsem potřebovala. Zároveň jsem tam jako dost, můžete si všimnout, že jsem tam využila vlastně prvky jak z magického světa, z upířího, tak i z vlkodlačího. Takže za to jsem ráda, že jsem toho využila. Tady začínám dělat menší kuchyň, ale neměla jsem peníze, tak jsem ji nemohla dodělat, takže tady máme malou lednici, zatím to musí stačit. Takže pomalu, nechtěla jsem hned vyfásnout všechny prachy, ani vlastně jako nic tady není. Jediná jako v rámci možností kompletní je koupelna, ale taky tam ještě chybí koberec, dekorace, výskytek a tak. Takže to je takový jako furt holý, ale pomalu, ale jistě se tomu dostáváme. Dneska, pokud se nemýlím, nejdeme do práce, protože je sobota, takže to aspoň využijeme na to, aby jsme se teda stali bílou. První, co budeme potřebovat, tak musíte jít do režimu stavby, což je napad. Tak, první, co si musíte vynajít, tak je Giving Fire. A je to vlastně tahle ta socha. Je to prostě soška, kde je jako víla. Já si ji možná dám sem, to se mi celkem líbí. A to je vlastně jako hlavní, jak my se budeme dostávat do toho světa těch víl. Je to prostě taková malá víla, která vlastně potřebuje. To bylo co? Viděli jste to? Jak to dělalo? Puf, to zelený. No nevadí. Která vlastně potřebuje tu kitku, kterou jsme potřebovali. Já jsem furt žádnou jako pořádně nezískala, ale teďka jsem získala chrysanténu a begony, tak jim tam dáme begony. Sice mohla jsem jí to tam dát jako klasika, jako ta postava. První co, tak se možná ne. Víte co, tu begony zatím strčím do pryč. A nejdřív se teda musíme podívat na tu sošku, což je první úkol. Jo, a zjistila jsem, že náš Simík, to se mi v životě nestalo, náš Simík je extrémně úchyl na telefon. Jako závislák, jak máme vlastně tady takovýto pozorudní nováček ohledně celebrity. Tak já tady mám blázen do telefonu. Ten mobil nedá z ruky a dokonce se mi tam už několikrát stalo, že je nespokojená, že dlouho neměla telefon v ruce. To mě jako dostalo, že tam je i tohleto, to se mi fakt jako stalo poprvé. No nic, tak tam dáme teda tu begony, nebo na tom telefonu a dáme si tohleto. Což ona k tomu jak kdyby přičuchala nebo něco takového, samozřejmě vám to tady napíše jakože to a samozřejmě my tam chceme.
Portne nás to, vlastně nás cucne taková zelená červí díra, budu tomu říkat. A rovnou nás to portne do toho světa. Je to vlastně úplně jiný svět, než je ten magický čarodějický. Je to takový hodně přírodní. Příroda tam je všude hezká. Moc hezká. Tak, nacházíme se tady, samozřejmě tady už vidíte takhle ty víly. A my budeme muset hledat toho největšího, což je tohle ten. Ok, já předtím tam měla úplně někoho jiného a s tím si budeme povídat. Ale co ještě tady, tak se takhle kouknem, nebo kouknem, já vám to takhle ukážu. Ono to je jenom vlastně takhle malinký, je to fakt malinký, máte tady konce i jezírku, můžete tady rybařit. Myslím si, že se maximálně budeme chodit na to, abychom, hledík, takový divný hledík, bílej. Nebo se mi to zdá, že je bílej. Že sem budeme maximálně chodit třeba na to, aby jsme si teda vylepšili nějakou tu schopnost boje a takhle. My co první, tak já se samozřejmě představím, protože jsme bíli, který se chceme představit. Dokonce tady ještě něco, co to je? Hrušeň. Vážně mi tam začíná zpívat. Ok. Máme tady samostatnou kolonku, kdy vlastně my si tady musíme s ním popovídat. Ty krásu, tak ten má ale rypák. Čumte na to. Počkejte. Čumte na to. Ten má ale skobu. No nevadí. Musí zpívat. To je trošku otravný. Musíme si tady popovídat s ním jako celkem dost. Samozřejmě musíme na něj udělat nějaký dojem, že jo. A tak. On nám pak řekne, že budeme muset něco najít. A já takhle si to oddalím a dnes slyším, jak on zpívá. Jediný, co ještě takhle řeknu, co jsem, když jsem hrála, tak je takový nepraktický, jak máme vlastně udělanou tu týpku do toho, že je zákeřná, hádavá a tak. Tak mám tady už teda nepřítele, celkem se o mě roznáší, že jako mě nemají lidi rádi, takže to je úplně super, to jsem si vždycky přála. No, takže s tím trošku jakoby bojuju, ale myslím si, že to ještě není úplně jako tak katastrofální, že vlastně to ještě nějak zachráním, že bude v lepším obrázku, protože i tady jako moc mínění jako o mě nemají, takže to je takový špatný. Tak, teďka už nám vlastně řekli, kdo to vlastně je, ten týpek, jo. Nám řekl, že to je teda jakoby ten hlavní, že jo, prostě jakoby nejvyšší, jakoby ten čaroděj, nebo kouzelník. A jasný, prostě novinky. My si ještě budeme hezky povídat, ten týpek vedle mě, tak furt tam něco čaruje. A už tady máme toho prostě víc, jo, když takhle jako vidíte. Můžeme se zeptat samozřejmě, co to je za místo, nám to samozřejmě poví, jo. Logicky, ale my už to víme jako dopředu, co to je, že jo, asi když už tam cíleně jdete. A samozřejmě, co je nejdůležitější, je se zeptat, jak se stát tou vílou. On nám poví, že musíte se rozhlídnout tady po tom místě, kdy vlastně musíte najít jakoby ducha, nebo ducha, ono to, já nevím teďka, jestli to je duch, nebo, ano, je to duch tohohletoho jakoby místa, tak se sem tam musíte porozhlídnout, že prostě jenom klikáte na sem a dáte jakože rozhlížet se na tom místě. Chvilku to potrvá, protože pokaždý se nachází někde jinde a samozřejmě je to takové, já bych to přirovnala, upřímně teďka nevím, jak už to vypadá, jo. Ale myslím si, že to je prostě něco s křídlama. Vypadá to jako, ježišmera, v Minecraftu takový, nevím už, jak se to jmenuje. A to je jedno. To trošku odbočuju. Tak, chvilku se tady rozhlídneme. Já jsem měla štěstí celkem vždycky tady v tomhletom koutku na to, jakoby narazit na tu vílu. Nebo na toho ducha, na ten spirit. Ha! Našli jsme to. Tak, je to takhle krásný prostě duch s malýma křídlama. Je to strašně roztomilý, mně se to třeba jako hrozně líbí. A vlastně samozřejmě na tom taky musíme nějak zapůsobit, takže si tady taky budeme s ním povídat celou dobu. A vlastně až bude mít o nás nějaké zmínění jako kladné, tak budeme moc pokračovat dál. Tady si furt musíte prostě s někým pokecávat, což je takový strašně nadlouho, ale upřímně možná to je jednodušší než u toho čaroděje klasicky, ale upřímně teďka si taky nejsem jistá, jak se tam pořádně dostaneme jakoby tím čarodějem. Máme to, má hezky o nás zmíní a my se teďka jakoby s ní můžeme popovídat o něčem. Hned vám řeknu na začátku, kdybyste to hráli. Pokud dáte jednu věc, tak vám zase ta entita, nebo ten duch zase zmizí, takže musíte se hned zeptat na to, jak se stát tou vílou, pokud chcete to první, jo, samozřejmě tady ohledně inteligence, dětí, což nás jako nezajímá, romantický connection, ale my chceme hlavně vílu. A vlastně my teďka jako prosíme o tom. A ano, měli jsme dobré mní, takže se z nás stává víla. Takový
strašně jednoduchý efekt. Teďka momentálně ještě žádný křídla nemáme, musíme si je živ nastavit, ale jsme víli. Můžete si všimnout, za náma se už udělali tyhle ty krásné obdelníky, kde právě mají být ty křídla. Samozřejmě my si to nastavíme až u nás doma v zrcadle. Takže už jsme víla, což je hrozně, nebo nejsme ještě víla. My si jdeme ještě pokecat tady s tím hlavním. Ale jakoby víla jsme a akorát se nám to ještě neukázalo tady v tomhletom. Jo, už jo, jenom jsem to potřeba překliknout. Vidíte to, už jsme víla. Samozřejmě, vy si tady musíte povídat s těma vílama, abyste se zlepšovali, abyste získávali nové informace. Hlavně potřebujeme co taky knížka, ze kterým my se budeme v rámci možnosti učit. Zároveň tam jsou i různý ty kouzla a takhle. Někomu mají třeba. A teďka možná to mají čarodějové zrovna, jako tam máte i lektvary a tak, takže tu knížku potřebujeme. Teďka zkoušíme battle. A my chceme vlastně tohle ten handbook. Já jsem teďka napěla, ale já jsem se ptala různě na různý věci. Získali jsme už teda tu knížku, což je tato krásná fialová. A vlastně tady to máte splněný, pokud nechcete dělat ty různý battle a tak. Já to třeba nedělám ani u toho čaroděje, takže vlastně jsem už pak jakoby nelézu. No už se stačí klasika portnout a vlastně podíváme se na další věci, co tam máme jako zpřístupněný ohledně tohleto balíčku, jako nějaký věci. Myslím, že tam jsou asi 4 věci, co se nám tam jakoby, co tam jsou dostupný. Já jsem si tady zaškrtla, aby se nám to lépe hledalo vlastní obsah, kdy tady máte prostě jakoby věci, dokonce i domečky, kde můžete spát. Nebo se sprchovat, nebo tak. Jsou tady dva takový hrad, temnější, to se mi asi líbí víc, takže ten já si i dám. Možná si dám do týhletý fialový, nejradši bych si to teda dala domů, jakože, nebo i venku, jo. Zatím to můžeme dát asi domů sem do svého pokoje, pak to když tak přemístíme, to vám ukážu. Pak tady máme samozřejmě kotel, kde budeme se učit lektvary. A na další věci nemám. Máme to dokonce tady prostě jenom houbovej takovej, nevím co, ohraničení, jako nic to nestojí, jo. Ale já na to jako nemám místo, kam bych to jako měla strčit. Ale houby jsou hezký, až bychom měli třeba velký pozmej, tak neřeknu. Dokonce vlastně tady můžete získat i vlastně tu knížku, když bychom ji ztratili, my jsme to teda získali od něj. A zároveň tady ještě jedna knížka, takže na tu se pak taky podíváme, ale už nemám peníze, že jo. Tak, na co se teda hlavně podíváme, tak je tenhle ten domeček, to mi přijde hrozně kouzelný, jo. Vlastně tady máte, můžeme si dát sprchu. Ona se promění jako malinká víla a vleze do toho baráčku, jo. Je to mega roztomilý. A čím teda to, jak je malinká prostě. Nemáme tam ty křídla, na ty se teda taky podívám, já jsem si dělala fotku. A vleze do toho a bude se sprchovat. Slyšíte zvuk sprchy? Pak tady samozřejmě můžeme spát, takže vlastně jako postel nepotřebujete, anebo tady můžete mít house party. To je jenom, že tam blikají světla, jako nikdo tam není navíc, což mi přijde škoda, že tam jako nepřiletí nějaký víly, ale můžete si prostě dát house party. Tak, my si převlíkneme siminku. Já jsem měla celkem problém, když jsem dělala poprvé ty křídla, tak jsem měla problém, aby mi byly vidět, protože vy si tam můžete nastavit, že budou vidět, anebo nebudou. A jo, byl to oříšek. Chvilku mi to trvalo, než jsem to zase našla, takže najdete to, je to divný, ale to najdete to vlastně v režimu obličeje a u piercingu. Ty křídla máte klasický, prostě kulatý nebo různý, i takhle doplňkový můžete dělat. A jenom měníte pak už jakoby barvu jenom. Trošku vůbec nevím, do jaký asi do té tmavý bych to dala, protože když už ji mám jakoby tmavou, ale asi mě se líbí tyhle ty velký křídla hrozně. Asi pravděpodobně to kombinovat s tímhletím nebudu, protože se mi to tam jako nelíbí. A líbí se mi prostě jenom takhle tyhle ty klasický křídla. Prej moc hezky. Dali jsme si křídla na sebe, musíte si to pak ještě nastavit na její postavě. Ale jsou vidět. Mně se líbí, když ta postava, když už ty křídla má, tak, že je má vidět a ne, že to je prostě jako schovaný nebo tak. Takže stali jsme se vílou a tady už můžeme jako praktikovat alchymii. Vypadá to celkem taky zajímavě. Vypadá to jako klasický čaroděj, jo, prostě stojí u toho a něco tam roztřískává a učí se. No ale na co hlavně my se koukneme, tak dáme tady, otevřem tady tu naši knížku, kterou my jsme vlastně získali a můžeme i z ní i studovat. Máte tady samozřejmě zase 3 odvětví, jako je u toho hovno, to je v češtině. Ne, říkám si, že ne, jenom tady. Postup, to je jediný v češtině, jinak je to všechno v angličtině, což je hrozně naprat, teda dle mého, ale chápu. Takže samozřejmě tady máme
Máme to tady prostě spoustu, co fakt můžete objevit. Můžete si všimnout, že my vlastně umíme zatím jenom jednu, což je, že jsme pixie. Což je vlastně postup té fáze, té magické fáze, jako máte u čarodě, jako začátečník a tak. Takže tady si hezky budeme pak pokračovat. Samozřejmě to bude trvat na hrozně moc dlouho. Vlastně, co se budeme učit, tak je kouzlit v bojích, chápeme se, nebo kouzlit a zároveň v bojích a my vlastně tady si můžeme i učit různý teda věci a zároveň i teda alchymii, pak samozřejmě budeme praktikovat tady na tom kotlíku a prostě to je všechno. Prostě se učíte a to je všechno. Vlastně je to úplně stejně jako ten čaroděj taky. Už je zase na tom mobilu, chápete to? Že jenom se učíte a vlastně to jako nic moc vesměs zajímavého nemá. Co mi přijde zajímavý, tak jsou ty křídla, protože co si budeme u toho čaroděje, to nemá nic. Nic. Což je hrozná škoda, mně se vždycky líbilo právě třeba v jiných těch semíkách jako starších. Takže třeba v té dvojce, to jsem hodně často o tom mluvila, takže tam jste se podle toho, jaká jste byla čarodějka, jestli hodná, neutrální, nebo zlá, tak podle toho jste taky vypadali. Měli jste oblečení tmavý, hnědý, bílý a pleť jste měli zelenou, klasickou, anebo takovou hezky bělavou, jako třpitivou, což se mi hrozně líbilo a tady to je takový, že vlastně ani nevíte, že ten simík jako někdo je vůbec jako magický, což je hrozná škoda. Tohle je celý, jak se stát vílou. Hrozně složitý, si myslím. Vesměs je to úplně stejně jako u toho čaroděje. Musíte si jenom kecat s tím hlavním, aby vám teda nabídl, že chcete se proměnit. Pokud se nemýlím, tak u čaroděje je to, že ještě tam musíte sbírat takový ty magický koule. Myslím, že 15-20 něco takového a vlastně donést tomu hlavnímu. A vlastně vesměs, mě co jediný tady už chybí, tak je dodělat si baráček, najít si partnera, což jako by máme, teďka mě trošku vyfakoval, že na ní nemám tolik času a blablabla. A vlastně tady dodělat jakoby ten baráček a pak se posunout nějak v životě zase jako v kariéře a tak. Jo, my máme dokonce i hlad. Dobře, využijeme cheat. Teďka se o ní starat nebudem. Takže tak. A samozřejmě studovat naši poradenskou kariéru. Se mi takhle ještě líbí, jak ona nechodí, ale lítá. To je prostě fakt kouzelný. Asi pravděpodobně tady budu stejně praktikovat teďka tu čarodějnickou část, že se teďka tady budu učit. Vlastně u toho já nemusím nic kecat, jo, prostě ona tam jenom tříská těma lektvarama a čus. Takže já vlastně jenom tady budu jenom čekat, než ona se něco naučí, což momentálně se něco stalo. Nový elixír, nový recept na elixír. A zároveň teda jdu studovat moderní lásku, ohledně kariéry, protože to je velice, velice důležité. Ještě takový to, kde to najdu? Tady. Studovat moderní lásku. My si z ní můžeme vysát její sílu. Chápete to? To určitě bych nedělala, ale zkusíme to. Možná si ji teďka znepřátelíme, ale vidíme aspoň první kouzlo. Takový hodně temný, trošku bych to přirovnala k upírovi, když vysává nějakýho člověka, tak nějak pro mě to vypadá, akorát to saje jakoby z krví a tahleta jako saje jeho, řekla bych, že vnitřní energie, něco v tom smyslu. Zatím jsme dobráci v podstatě. Nevím, jak dlouho mi to vydrží. Jak tohle budu dělat dlouho? Asi dlouho, protože se mi to tady tohleto naplňuje. To nevadí. Vysajují nejvíc, co můžu. Takový to spíš, dokud mi to dovolí. Jo, ve výsledku fakt to má dost podobný jako u ten upír. Oho, tohle vypadá taky hodně epicky, čum to na to. Jak prostě ty oči a vlastně jakoby to, jak ona se na to kouká, to je cool. Ty oči byly fakt hodně luxusní. Týpka ale asi je s tím v pohodě, takže dobrý. Není toho takový to, že by ten člověk byl na mě nasraný, takže to se mi možná i líbí. My dokonce můžeme i tu sílu do někoho dát. To chci vidět taky, asi to bude úplně stejný proces, ale bude to takový zajímavý, si myslím. To byla taková rychlovka. Ale tohle vypadá fakt luxusně. Ještě ta hudba, tak ta byla taky zajímavá. Já si to hlavně musím vyfotit, protože to vypadá fakt hodně epický. Ty její oči, jak svítějí, zároveň s tím, jak ona vypadá. Ale dobrý, jsem ráda, že to nedělá nic špatného. Koukala jsem, že mi zase už volal můj přítel, tak možná bychom mohli ho pozvat na pozemek, přijde, jak se s tím, že ho pokecáme, to trošku jako napravíme.
a tak no. První polibek si spolu dáme. My jsme si ještě nedali, jo, my jsme si ještě nedali hudlana. No vidíte, tak na to budete spolu se mnou. Dáme si prvního hudlana. Tady s naším asi vyvoleným, se který s náma bude. Hej, hezoumek to je. První hudlan je za námi. Změna romantické spokojenosti. Tak se jdem podívat, co jsi mi tam zase vyblil. John Vucci, zvonilce, neznámá úroveň přitažlivosti a neznámá spokojenost. Skvělý, my jsme silná přitažlivost a nespokojenost. Proč jsme nespokojení? Asi toho chceme víc. občas, jak to říct, se nad tímhle tím hrozně, nebo strašně mě to fascinuje vždycky, co mi to tam ty lidi napíšou. A je to hrozně vtipný, jo. Je nezadaný, možná s tím mu nabídnem, jestli nechce se mnou chodit, ale ještě je na to brzy, že jo. Nesmíme do toho skočit po hlavě. Musí být do nás zamilovaný a nejenom nevím, co vlastně k tobě cítím. Takže tak. A po případě z něho bychom teda udělali toho čaroděje. No ale já si myslím, že tady bych to mohla ukončit. Doufám, že se vám to líbilo. Vlastně to bylo vesměs hrozně jednoduchý. Já budu zase pokračovat s tím, abych vydělávala, protože 700 je celkem málo, co máme. A hlavně to tady musím nějak dovybavit. Takže tak, asi řekla bych, že za nedlouho vyjdou ještě další simíci, protože vyjde nový dodatek. Já na něj čekám na klíč a uvidíme, co v něm bude. Takže tak, uvidíme se příště, mějte se hezky a čus.